Sebastian Coe. Jan Kudlička. Ended at eighth position, Czech pole vaulter, Jan Kudlička. Welcome. Dobrý den, pojďte mezi nás, gratuluju. Jak jsi spokojený s tím tvým závodem, tvým vystoupením? Dal jsi 565, tam to bylo trošku o nervy. A měl jsi i nadějný pokus na 575? Je pravda, že ten pokus první na 5,75 byl hodně nadějný a vůbec nevím, čím jsem to zhodil. Nebyl bych osmý, byl bych nakonec asi pátý, ale osmý místo je taky pěkný a aspoň trenér si trošku dramatu prožil. Lasse Wirén. Ladies and gentlemen, please welcome former Finnish long distance runner, double gold winner from the Olympic Games in Munich and double gold winner from Montreal. Nyní bych chtěl oznámit, že jsme se rozhodli povýšit Davida Svobodu do hodnosti nadpraporčíka armády České republiky. A můj náměstek Michal Hrbata sebral ten písek z Griniče, kde David finišoval a naložil to tomu Číňanovi, takže písku tady čtyři vrčky nového nadpraporčíka.